Ty jo, co s tím jím? Ve středu. Mám to úplně nechutně mastný, mami. Mám to úplně mastný. Úplně ti to kape. Jo, úplně mi to kape, Vojta mi, že mi smrdějí vlasy. No to je hrozný. No smrdějí mi vlasy. Mám to Tak jsi to měla udělat včera s tím šamponem. to jsem si dělala ráno. Jako, že to vydrží. Ježi, vy jste úplně hrozný. Co pěkný? Tady jsi to ráno dělala. No tak to je na ten den, kde jsi to dělala. No taky to nemoc smrdě. No jako smrdě, takže ten mastný. Kajo, smrdíš? Smrdí ti, Kajo, vlasy? Kajo, smrdí ti vlasy? Kajo, máme Helena stává. Takže dámy a pánové, tohle bylo z tohle video asi všechno. A jeho vlasy tam budí už všude. Hashtag Nikomira a Karolina je Strýtová. Čau!